Dobrý den, vážení diváci. Možná se ještě pamatujete na 3 výluky v centru, které jsme točili o prázdninách, protože tahle výluka na ní trochu navazuje. Právě jsme na Florenci a jdeme se podívat, co se tady stalo. Ta výluka je opravdu podobná a vyloučený úsek malý. Dopravní podnik se totiž usmyslel, že obratiště Těšnov vytvoří vjezd i z opačné strany. To zní jako dobrý nápad, protože v této oblasti prakticky žádné jiné obratiště není a je škoda toto nevyužít. Na druhou stranu se těžko hledá situace, ve které by bylo vhodné zde některou linku ukončit, protože se tu dá najít hodně možností, kudy linky odklonit. Nahradí dopravu pro úsek Florence až Palmovka zařizuje tramvajová linka 33, která, protože je obratiště zavřené, je ukončená obousměrně na Florenci. Využívá k tomu tradičně kolejovou spojku Californian, která se nasadí na koleje a umožní tramvaj KT obrat úvratí. Tentokrát se dokonce přejíždí spojka v obou směrech s cestujícími. Linka 33 tak z Florence obslouží celý úsek v Palmovce, ale v intervalu klasické linky, což je jenom třetina kapacity oproti pravidelnému provozu. Dál na kobyly si doplní trojku, která byla oslabená a odkloněná přes pražskou tržnici. A úsek linky 8 na Starý Hloubětín zajistí z Palmovky linka 12. Jednu věc ale nechápu, proč je ta zastávka Florence rozdělená na výstupní a nástupní. Přitom, kdyby ta zastávka byla najednou cestující, by to méně mátlo a mohli by nastoupit už dřív a sednout si do tramvaje. Přitom jednotná výstupní a nástupní zastávka ještě nedávno fungovala. V roce 2014 na konečné zastávce Trojská pro linku 37. Ale úsek bez provozu tramvají zůstává tak malý, že jako náhradní doprava slouží maximálně pěší chůze na Bílou Labuť nebo Těšno. Na druhé straně osmička ukončená na Masarykově nádraží, která se mění ve 21, která jako náhrada trojky jezdí na nádraží Braník. Zde je opět otázka ohledně čísla linky 21. Je to sice tradiční označení v tomto úseku, ale už od roku 2012 tato linka neexistuje. Kdyby se tak použilo označení 23, 3 nebo třeba 3A, mohlo by to být názornější. Na tuto výluku plynule naváže výluka kolem Invalidovny, takže i na tu se můžete těšit. Ahoj!